Prudom. Johne, promiň, že volám tak brzo. Jsem z hůru. Máme případ. Kolik je hodin? Je brzy. Dobře, udělám snídani. Nemám čas. Klidně zase spí. Dobře. Stařík povídá, synku, já jsem na zemi jako doma. Nejmíň 10krát za den upadnu. Dobré ráno. Držte je dál. Byl jsi vevnitř? Zrovna jsem přijel. Hele, jak rozsvítí blondýna světlo po sexu? Roztáhne závěs. Tak nevím, proč ti vykládám svoje vtipy. To já taky ne. Prudome, co ty tady děláš? Volali mi. Blbost, my jsme tady byli první. Ale volali mě. O co ti jde? Co pak ty nemáš dost případů? Kde je tělo? Ptal jsem se tě. Jen dělá, co mu řekli, aby dělal. Hele, s tebou tu nemluvím. Se mnou tady nemluvíš, ale já mluvím s tebou. Tak co je? Jseš lepší než všichni. Nikdo to neumí udělat líp než ty. Nevidím smysl tohoto rozhovoru. Smysl je ten, že tě nikdo nemá rád. Já ano. Je trochu zralý, ale je mrtvý jen 4 dny. Kdo je to? Petr Belkur, bydlel tu. Kdo ho našel? Dodavatel, měli tu schůzku. Belkurův otec byl trochu samotář. Vlastnil velkou rybářskou flotilu. Zemřel teprve nedávno, všechno nechal synovi. Belkur tu měl schůzku kvůli prodeji domu. Jsou dědicové? Prý ten kluk byl poslední v řadě. Vzal si něco? Kromě té jeho paže? Ne. V kapse saka měl peněženku a v ní $112. Byl naživu, když přišel o paži? Jo, alespoň podle těch stříkanců. Ale koukněte na tohle. Má nějakou podivnou popáleninu. Zadní část hlavy je spálena. Co je to? Nevím. Všechno to budu muset ověřit, až ho odvezu. Potřebuji světlo. Na nic jsem nesahal, závěsy jsem nechal zatažené. Roztáhni je. Jo. On přichází. Jakmile to z laborky přijde, pošlu. Tady je hlášení. Jo, dík. Není zač. Je na lince 4. Prudeme, Hollingsworthy, do kanceláře. Rouge a Schofield si tu stěžovali, že jste jim ukradl případ. Můžou ho mít, když ho chtějí. Tohle není demokracie, Prudome. Je to vaše věc. Dal jsem ji vám. Tak v čem je problém? Problém je, že jste je naštval. Hollingsworth je jediný v oddělení, který s vámi chce pracovat. Nevím, jaké to bylo v New Orleans, ale od chvíle, co jste tady, střídáte partnery denně. Chcete tady mluvit o mém společenském chování? Mluvit s vámi je jako čůrat proti větru. Tak teď už to konečně víte. Co víte? Petr Belkur, bylo mu 33 let, vlastnil rybářské lodě, měl uříznutou pravou paži v rameni. Jeho vrah si ji pravděpodobně vzal sebou. Vzal sebou? Jako suvenýr? Mhm. To je něco. Svědkové? Ne, ale ten vrah nám tam nechal vzkaz. Napsaný krví. Otisky? To se zjišťuje. Nenajdeme žádné, Jak tohle víte? protože on to nechce. A taky bude i víc těl. To nevíte. Víte jen, že tenhle, jak se jmenuje? Belkur.
Belcour asi ošidil zákazníka obednu tuňáků. Ten mu usekl ruku a nastrojil celou tuhle habaďuru. Jeho vrah napsal na okno, on přichází. Tohle naznačuje další událost, která se ještě nestala. Ten chlap si něco vypracoval a dnešek byl jen první krok. Je-li tohle plán, jaký je motiv? Už přece znáte motiv. Vrah chtěl tu jeho paži. To je motiv. Tady máte ty raky. Johne, jak se máš? Jde to. Chtěl jsem aspoň na chvíli vypadnout z práce a ukázat to tu parťákovi. Jsem rád, že tě vidím. Bylo by to příliš, kdybych si chtěl dát radši cheeseburger. Proč myslíš, že vzal tu paži? Nevadí ti, že teď jím? Nevím. Je to někdo, kdo nehraje s otevřenými kartami. Jen Bůh ví, co dělá. Možná je to Jack rozparovač. Proč nevzal celé tělo? Třeba chtěl jenom sváču. Jo, Jenny volala. Chtěla by k nám přijet. Zase? Ano, zase. To ti to tak vadí. Ne, ale minule přijela jenom na víkend a zůstala 2 týdny. Je to kamarádka, co jí mám říct, aby šla do hotelu? Ne. Je ti dobře? Jo, jen uvažuju. O tom případu? Bylo to ve zprávách. Víš, tenhle svět je den ode dne horší a horší. Proč by to někdo dělal? Nechci o tom už mluvit. Neptám se přece na detaily, ptám se jen na tvůj názor. Řekl jsem, že o tom nechci mluvit. A ten tlustěk povídá, myslel jsem, že budu křičet, až vyjdu ze záchodu. Prudom. Znáte příčinu smrti? Jo, exsanguace. To je, že vykrvácel k smrti. A taky má popáleniny na pravé straně temení oblasti. Vypadá to jako, že byl snad šokován obuškem na dobytek. Nezabilo ho to, ale omráčil. Takže nebyl při vědomí, když mu brali tu paži? Ne, na neštěstí byl. Hladiny endorfinu a adrenalinu v jeho krvi byly vysoké, takže byl zcela vzhůru. Prožil těžké trauma předtím, než zemřel. Počkejte, vrah čekal, až se probudí, než mu uřízl tu paži? Jo, vypadá to tak. Zvrácenost. No, ať je ten chlapík kdokoliv, věděl, co dělá. Tu paži oddělil s chirurgickou precizností. To není žádný Jack rozparovač. A ještě tu má tohle. Římské číslice. Co je to? Jo. To je otisk klíče vyleptaný natrvalo. Ukažte mi ten krk. Bismarckův úschovný servis. Tamhle. Trefa. Víte, co to je? Brachachytin acerafolius. Je to květ sláhovníku.
Kde ho můžu najít tady v okolí? Nikde. Je domovem v Austrálii. My nejsme v Austrálii. A už vím, proč jste detektiv. A co, botanické muzeum? Ne, to nemyslím. Květ byl utržen před několika dny. Hele, mám tip, kde je další květ. V botanické zahradě. Tak tady to je. Billy? Jasně. Prudome. Tady je to vyříznutý a zase zakrytý. Odhraň to. Jo. Ach, můj bože. Bože. Zavolej Jimmyho. Uzavřete to tady. Sem nemůžete, je to uzavřené. Jak obtížné je dostat se sem v noci? Ne tak moc. Kolem pozemku máme jenom zeď. Zabezpečení? To není banka. Jsou to rostliny. Prudome. Jo, dej to sem. Andy. Byla mu odříznuta ruka. Co je to? Ten chlap si rád hraje s čísly. Podle otisku je to Matouš Vízn. Věk 33. Dělá v IRS. Aspoň se lepší vkus vraha, co se týče oběti. Jimmy říká, že byl zabit před Belcourem. A taky na jiném místě. Pak přemístil tělo do zahrady. Proč tak riskoval, že ho uviděj? Co ta čísla na obětech? Jsou to číslice. Co? Římské číslice. To nejsou čísla? Ne, já jenom říkám, že si myslím, že ten vrah si vybral číslice z nějakého důvodu. 119, 2427. Čísla. Číslice. Zatím jsme našli jen to, co chtěl, abychom našli. Bez otisků, určitých důkazů, ničeho. Máme tady chytrého sériového vraha. Aši, volala laboratoř. Ta krev na okně nebyla Belcourova. Či byla vrahova? Ne, nebyla ničí. Ta krev nebyla lidská. Byla to jehněčí krev. Chceš si hrát? Tak jo, dítě moje. Pojď si hrát.
promiňte. Kdo to oznámil? To já. Kde to je? Támhle. Dolů, pánové. Dávejte pozor, je tu chlíbek. Feťáci, uchylové a takový. Bože. Tady se stávají všelijaký věci. Hrozně to tu smrdí. Jo, jsou moc líní, aby si šli ulevit ven. Jak jste na to přišli? Jeden jeho kámoš nám zavolal. Ty zaplacený krysy. Tohle se nevidí každý den. Je vevnitř. Můj bože. Můj bože. Co ten chlap má? Nákupní seznam, či co? Kde je hlava? Tady přede mnou sedí chlapek bez hlavy, Charlie. Kde je hlava? O, promiňte. Pane, půjdu ven. Kde je Jimmy? Je venku. Plastikový hřeben. 25 babek v drobných a kondomy. A peněženka. Jmenuje se Jakub Ordway. Skončil jsi? Já. Už vím, jak ho zabil. A zabil ho tam? Ne. Vrah ho podříznul tady. Pověsil ho a nechal vykrvácet jako prase. Přitáhnul ho pak zpátky a umyl ho. Posadil ho na trůn pro dramatický efekt. No, dobře. Dej mi pak vědět. Jistě. Jsou svědkové? Ne, Co? Vůbec žádní? Vůbec mluvili žádní? jsme se všemi v tom baráku, nikdo nic neviděl ani nic neslyšel. Moment, žertujete. Chlapci sem přijde, uřízne tomu druhýmu hlavu, odejde s ní a nikdo nic nevidí, žádní svědkové. Hovno! Přísám bože. Tuhle práci dělám 8 let a ještě jsem neviděl jsem nic takového. Nikdy. Chce nás tím šokovat. Jde mu to dobře. Jdeme. Našli peněženku a řidičák, podle toho je to Jakub Ordway. Vážně je to on? Porovnali jsme otisky s řidičákem. Wiesen byl zabit před 2 týdny a Belcourt před týdnem. Ordway včera. Zrychluje se to. Dal jsem zvětšit jeho řidičák. Matouš 27, čísla, data. 27, data, čísla. 1 plus 1 rovná se 2. 2 plus 1. Čtyři plus 2 plus 7 rovná se 1 plus 5. To nedává smysl. To nedává smysl. Petr. 119, 119. Petr.
19. Můj bože. Petr 1.19, Matouš 24.27. Petr, Matouš, Jakub, všechna jména apoštolů. Petr byl rybář, Belkůr vlastnil rybářské lodě. Matouš byl celník a ten Wiesen pracoval pro IRS. Takže ten chlap je fanatik. Ta všechna čísla, co vyryl do obětí, jsou kapitoly a verše z Bible. Petr kapitola 1, verš 19. 1.1.9. Vykoupeni převzácnou krví jako beránek, bez vady, bez poskvrny. Kristus. Ten vzkaz byl napsaný jehněčí krví. Matouš 24.27. Neboť jako blesk kometa ozáří oblohu od východu až na západ. A takový tedy bude příchod Syna člověka. Všem obětem bylo 33 let, tolik jako Kristovi, když zemřel. Všichni tři zemřeli přesně týden po sobě, v pátek, v den, co zemřel Kristus. Ten člověk sestavuje tělo Krista. Ty říkáš, že skutečně sestavuje tělo? Jo. V posledních 3 týdnech zabil 1 osobu týdně. Pokud zůstane u svého pátečního rozvrhu, bude to trvat ještě 3 týdny. A co je za 3 týdny? Velikonoce. Je vzkříšení. Schofielde, ty a Rouš projdete všechny semináře, školy a kostely. Hledejte fanatiky, narušené osobnosti. Kohokoliv, kdo mu odpovídá. Volci, poptej se v psychiatrických léčebnách, jestli někdy neléčili někoho, kdo by mohl být náš muž. Jasně. Zbytek znovu projde místo činu. Někdo přece musel něco vidět. Půjdeš na pivo? Ne, nemůžu. Už jsem slíbil Sáře, že s ní půjdu nakupovat, aby byl dům zásobený, až k nám přijede Jenny. Řekni mi něco o té Jenny. Je hezká? Asi jo. Tak asi. Je hezká? Je hezká, viď? V čem je problém? Já jsem taky hezký. Můžeme se poznat. Představíš nás? Já nevím. To by mi scházelo, aby tě začala mít ráda a chtěla zůstat díl. Hele, mě si oblíbí. Může žít u mě. Hele, budu fakt rád. Jsi vážně tak zoufalý? Jo. Ano, vážně jsem. Ahoj. Otec Russell se zastavil na kus řeči. Rád vás vidím. Co vás přivádí, otče? Už je to půl roku, co jste byl v kostele. Chtěl jsem vědět, jak vám je. Je mi fajn. Vy dva se posaďte a já přinesu trochu kávy. Je mi skvěle. Neobracejte se k víře zády. Bůh vás miluje, Johne, a jeho láska vás uzdraví. Viděl jsem, jak on mě miluje. Můj syn byl v komatu. 5 dní. Víte, kolikrát jsem se modlil? Kde byl Bůh, když jsem ho potřeboval? Promiňte. To nic. To nic. Co jsi to sakra vymyslela, Sáro? Už ses mi tak odcizil. To není pravda. Tak se o tebe bojím. Bojím se o nás. Co ode mě chceš? Chci, aby si se mnou mluvil. Tak budeš se mnou konečně mluvit? Bude to už rok, co Mike zemřel. A ty si od pohřbu nenavštívil jeho hrob. Nechápeš to, Sáro.
Nejsi přece jediný, kdo v téhle rodině přišel o dítě. Omlouvám se. Omlouvám se. Omlouvám se ti. Vážně se omlouvám. Ahoj, Johnny. Ahoj. Takže ona říká, konečně jsme spolu a jí porazí autobus. Ale není vtip. Ne. Holku mého bratrance včera porazil autobus. To je mi líto. No a jak je jí? Má zlomenou nohu. Šéfe, právě přišly ty výsledky. Odnesu vám je do kanceláře. Prima tak, Johne, prima tak. Tam to nebyl vtip. Čemu se směješ? Měl jsi tady být. Co máme? Od té vaší včerejší tiskovky jsme dostali kolem 50 telefonů. Máme lidi, co obvinují každého od šéfa až po tchýň. Že by to udělal přímo šéf? Je tu někdo, s kým by si směl promluvit. Kdo je to? Člověk z FBI. No tak Jacku. Pokouší se nám pomoct. Ti hoši řeší spoustu případů. Co mi asi řekne? Že hledám bělocha mezi 25 a 45 lety. Jen si s ním promluv. Prudham, Hollingsworth, agent Wingate. Těší mě. Zdravím. Takže slyšel jsem, že pro nás něco máte. No, možná vám mohu pomoct, i když jsem se nesetkal se sériovým vrahem, který pracuje tak rychle. Jak víte, jakým tempem pracuje? Váš kapitán mě nechal projít složky. Vážně? Řekl bych, že hledáte někoho nadprůměrné inteligence, běloch mezi 25 a 45. Jsem k smíchu? Ne, nic, jen dál. Promiňte. Bude ze střední vrstvy, samotář, svobodný, podle těch, co ho znají, je odměřený, ale srdečný. Ačkoliv dává přednost izolaci, má schopnost pohybovat se ve společenském prostředí, když musí. Bude mít dost silné morální a náboženské cítění. Ale jeho morální cítění nezavrhuje vraždu. On na to nenahlíží jako na vraždu. Pro něj je to skládání obětí Bohu. Tak jaký smysl je v tom, že nechává své oběti při vědomí, když je mrzačí? Kristus trpěl na kříži. Chce, aby jeho oběti trpěli. To, jak nechává stopy, ho vystavuje riziku. Máme tak vědět, co dělá. Pravda, ale kdybych chtěl, abyste věděli, co dělá, je víc přímých způsobů, jak vás informovat. Stopy, které nechává, mu dávají moc. To ukazuje, že se kontroluje. Prudome, tenhle fax právě přišel, podívej se. Právě si slyšel hlas proroka, jak připravuje trůn milosti. A ty si překroutil jeho vzkaz. Ti, kdož umírají, to dělají pro milost Boží. Šiř svatou pravdu před koncem. Bonerges. Budeš souzen přímo mnou. Proč si myslíš, že je to on? Jen čti dál. Takže nepochybuj. V té třetí oběti je klíč k tomu, jak dál. Můžu? Ve třetí? Ordway. Ordway Jakub. Dále. Máš to, Ordway? Jo, zrovna jsem skončil, teď píšu zprávu, bude zhruba odpoledne. Našel jsi něco? Ne, ani ne. Až na to, že jedl jen olivy, měl jich plný žaludek. Plný oliv? To je on. Díky. On se nám vysmívá. Pustil vás do svého světa, abyste propagovali jeho práci. Ví, že víte, co dělá. To, že jste ho nezviditelnili, ho štve. Jo, zítra chce zabít zas a není nic, co můžeme udělat. Nemůžete projet vaši databázi, podívat se, jestli máte podobný případ? Samozřejmě. Tady je moje přímá linka do kanceláře a číslo mobilu píšu dozadu. A zavolejte mi kdykoliv. Díky. Naschle.
Už pro něj mají i jméno. To prodává noviny. Co myslíš, proč tohle dělá? Kdo ví? Problémy doma. Tlak roste. Jednoho dne začneš klouzat průrvou. Není nikoho, kdo by tě chytil. To se děje denně. Jasně, ale řeknu ti jedno. Budu se cítit líp, až budu vědět, že je někde ve vypolstrovaný celé. Ty myslíš, že ho chytíme? Co to má sakra znamenat? Ty myslíš, že ho chytíme? To znamená, že buď ho chytíme, nebo přestane s tím, co dělá a zmizí. Jako Jack Rozparovač nebo ostatní. Nebo víš co? Přijdou Velikonoce, ta hnící mrtvola mu neobživne, tak si spočítá, že to celý zvoral a začne zase na přes rok. Nevím, jestli skutečně věří, že tvoří druhý příchod. Je to jen symbolické. Posílá nám zprávu. Jo? Komu? Nám. Světu. Ten chlap je vyšinutý, jo. Ta náboženská hatmatilka je blbost. Nemyslíš si, že je právě teď doma a čte tenhle titulek a masturbuje? Miluje pozornost, on chce pozornost. Nepochybuju o tom, že je šílený. Ale nesnižuji jeho inteligenci. Myslíš, že prostě vyjdeš ven a najdeš 33letého muže jménem Petr, co bude náhodou rybář? Nebo někoho jménem Matouš, co je výběrčí daní? Nevidíš v tomto plánování tu preciznost, to načasování? Obdivuješ ho. Zabíjí lidi, na tohle nezapomeň. Obdivuju ten intelekt, ne ty činy. Víš vůbec, jak strašně těžké je dokonat vraždu? Je přes 50 způsobů, jak zvorat zločin. A když vymyslíš 20, jak ne, jsi genius. Tenhle chlapík jich zatím zná asi 1000. Ti, kdož umírají, to dělají pro milost Boží. Šiř svatou pravdu před koncem. Bonner Jazz. Ti, kdož umírají, to dělají pro milost Boží. Šiř svatou pravdu před koncem. Bonner Jazz. No, kde budeš souzet mnou? Bonner Jazz. Tak podle tohohle jsou to synové hromu. Tak je pojmenoval Ježíš. Jsou to synové hromu. Synové budou i další. A. Takhle se to řešit nedá, že? Musím od tebe odejít. No dobře, jak chceš, ale už se nikdy nevracej. Kdo je to? John Prudo! Johne, už je skoro noc. Promiňte, otče, ale potřebuji s vámi velmi nutně mluvit. No, pojďte. Díky. Jste v pořádku? Jo, potřebuji informaci o Bonerges. O čem? Bonerges? Vyslovuje se to Boanerges. Jo, jasně, já vím, že to znamená synové hromu. Čí synové? Zebedeovi. Kdo je to? Je zmiňovaný v Biblii jen ve vztahu k synu. Jo, a kde je v Bibli? Tohle máte vy. Tak, poslyšte, otče, teď nemám čas na hodinu čtení z Bible. No. Pojďte. Tady to je. Marek 3:17. A Jakub, syn Zebedeův, a Jan, bratr Jakuba, on jim dal příjmení Boanerges, což je synové hromu. Jan, bratr Jakuba. Ano. Díky, otče.
Ordway má bratra, jmenuje se Jan. Bude tou 4. obětí. Potřebuju adresu. Rychle. Díky. Jan Ordway, fotograf. Má portrétní studio na Baylor Street. Bydlí tam? Udává studio jako domov. Dobře, jedu tam, zavolej mu a řekni mu, ať se zamkne a počkej na mě. Budu tam. Mluvil jsem s ním. Řekl, že se zamkne. Zavolej pro posily a prověř okolí. Detektiv Hollingsworth žádá posily na Baylor Street 30. Myslím, že ještě tady. Je tady! Je tady!
hajzl utek. Tam. Já jdu tudy. Uzavřít obvod 20 bloků. Jo, jasně. Ještě tamhle. Jděte tam, my si vezmeme ulici. Hlavně opatrně. Pojďte za mnou. Dej ruce nad hlavu! On má zbraň! Odhoď tu zbraň! Odhoď tu zbraň! Připravit ke střelbě! Nestřílej! Sakra! Zbraň měl přiletenou na ruce! Ne! Sežeňte sanitku! Sežeňte sanitku! Jenom klid. Ach ne! Necítím nohu, necítím nohu. Dej se mu něco. Viděl jsi moji nohu? Viděl jsi? Neboj, za chvíli budeš v nemocnici. Dva kluci byli v nemocničním pokoji. A ten jeden povídá, ten se ptá, proč tady jsi, ty? Druhý říká, jak to bylo. A ten druhý říká, hele, dal jsem si to udělat po narození a nechodil jsem rok. Nejhorší vtip, co jsem vyslyšel. Já vím. Já vím. Říkají, že je to s ním špatný. Jo. Dobře. Ahoj, Jacku. Saro. Jak je mu? Ještě nevím. Ta kost je roztříštěná. Budeme muset nohu amputovat. Můžete snad ještě něco udělat? Promiňte, je mi to líto. Ahoj.
Jak je ti? Je mi fajn. Chtějí mi vzít nohu. Chtějí mi vzít nohu. Já vím. Nedovolím to. Prosím, nedovolím to. Johne, že mi nevezmou nohu. Mám strach. Já mám strach. Co to dělá? To je taková jedna stará pověra. Když někdo trpí, dáte mu pod peřinu nůž a ten tu bolest rozpůlí. Co tu děláte? Pracuju. Jděte už domů, odpočiňte si. To je dobrý. Do kanceláře. Johne, chci, abyste si teď vzal volno. Už nemůžeme ztrácet čas. Takhle vy to vidíte, co? Když tady nejste vy, tak zbytek nás tápe jen v temnotě. Já ale... Vidíte tam ty muže? Jsou detektivové. Dělají stejnou práci jako vy. Já to vím. Taky vím, že včera jsme ho skoro měli. Stál ve stejné místnosti se mnou. A utekl. Nestahujte mě z toho, Jacku. Dobře. Dík. Co si myslíte, že udělá? Včera jste ho vyrušili, nedostal to, pro co přišel. Jestli hodlá dodržet velikonoční rozvrh, tak musí dohnat ztracený čas. Vy taky. John, mrzí nás ta nehoda. Díky, chlap. Díky. Máš doktora Nestlera na lince 1-4. Ano, doktore. Máme tady problém, o kterém byste měl asi vědět. Operace, doufám, proběhla dobře. To ano. Já nerozumím. Jednoho našeho zřízence našli dole v bezvědomí. Někdo ho zmlátil. Pošlu tam strážníka. Policie už tady je. Detektive, ten zřízenec nesl dolů tu končetinu. Ukradli nohu vašeho partnera. Můžu za ním? Pořád, je malá. Nebuďte tam. Díky. Chtěl jsem se zastavit, popovídat si a taky tě potěšit. Nechceš něco? Jo. No. Máš nějakou? Je mi to líto. Je mi to líto. Hele, víš, když jsem šel po té ulici, slyšel jsem, jak křičíš. Nikdy jsem si nemyslel, že bys na mě mohl křičet.
Musel jsem z toho být asi pěkně pryč z té namířené zbraně. Jenom šel jsem směrem za zvukem tvého hlasu. Jsem strašně rád Poldou. Vždycky jsem jim chtěl být. Co moje paměť sahá. Polda. Sloužit lidem a trestat zla. Víš, co myslím? Tohle bylo moje všechno. Kámo, co teď budu dělat, Johne? Co teď budu dělat? Můžeš jít, víš? Můžeš jít. Chci být o samotě, dobře? Tak jdi, běž. Tak jdi. Ahoj. Wingate? John Prudhomme. Díky. To nejde, moc si to berete. No tak jak to mám dělat? Oddělte se od všech emocí. Co? Mám se vypnout jako vypínač? Je tady jeden Polda. Můj přítel, který přišel o nohu díky mně. Děláte, co chce, abyste dělal. Myslíte jen na svou vinu. Včera jsem nechal svého přítele postřelit! Na co tu sakra tak čumíte? Jak vám můžu pomoct? Možná jsou i jiní, na kterých si můžete vylít vztek. Promiňte. Včerejší noc byla totiž ta nejlepší šance toho chlapa chytit a já to zvoral. Nevím, co mám dělat teď. Na to musíte přijít sám. Myslete, kdo je to? Co o něm víte? Chce zabíjet. Tedy je šílený. Studoval jsem léta ty lidi. Všichni měli omluvu. Otce, kteří je byli, matky je znásilnili. Hlasy jim něco říkali. Až na velmi malé procento všichni dobře věděli, že spáchali vraždu. Vždyť on si myslí, že sestavuje tělo Krista. Tohle není šílené? Jeho činy nedefinují stav jeho mysli. Co Dahmer, Gacy, bandy. Všichni jsou vrazi, ale příčetní. Fakt, že po sobě nezanechal žádné důkazy, ukazuje, že si je vědom, že jeho činy mají důsledky, ano? Hele, je mi jedno, jestli je šílený. Já ho prostě chci chytit. Ale takhle nechytíte ani nachlazení. Díky. Nemyslete už na stav jeho mysli. Hledejte vzorec. Cokoliv si myslí, že dělá nebo tvoří, toho žene k vraždě. Co dělá, je jedno, ale proč to dělá, když na to přijdete? Chytnete ho. Měl byste jíst? Ne, díky. Tohle ti přišlo. Dík. Co, Hollingsworth? Viděl jsi ho? Jo, viděl. Ještě něco? Ne. Počítač dal tipy, kdo by mohl být, ale stejně jsou všichni už zavřený. Zdá se, že jsem tě asi podcenil. Někdy jsem chytrý na úkor vlastního dobra. To už se znovu nestane. Uznej, že je tu podivná ironie ohledně událostí včerejší noci, ale už mám, co jsem chtěl. Jan by byl lepší, ale Ondřej byl taky apoštol. Doufal jsem, že tohle nebude osobní. Varoval jsem tě, že budeš souzen, když neřekneš světu o mé práci. Tvůj nedostatek odpovědnosti mi nedává na vybranou a musím tě potrestat. Tvým pokáním budou výčitky. Výčitky za smrt tvojí ženy. Vyšlete k nám jednotku, pošlete je hned, tak dělejte!
Tohle tam nemůžete. Já tu bydlím! Věřte mi, nechoďte tam. Ujďte mi z cesty! John. Hele, mám to na starosti. Nekoukej se. Ne. Johne, tak pojď. Pojď. Ne. Neměl bys tu být. Pojď pryč. Pojď, Johne, pojď už pryč. Johne, nesahej na ní. To je místo činu. Jenny. A teď vyfoťte tu zeď. Beru vám případ. Zašlo to daleko. Přišel do mého domu, aby zabil mou ženu. A to je důvod, proč jste z toho venku. Teď je to osobní. Tohle nemůžete. Hotovo. Má to Rouge a Schofield. Promiňte, paní, ale nemůžu vás tam pustit. Ne, paní. Ne. Šla jsem nakoupit něco dobrýho k večeři. Jenny byla unavená po té cestě. Teď o tom nebudeme mluvit. Proč by tohle někdo dělal? To byl on. Ten, co zabíjí ty lidi. Pokusil se mě jen ranit. Zabitím Jenny by přece... Ach, můj bože! On chtěl zabít mě! Nechci tě ztratit. Chci, abys odjela ke své matce, dokud to neskončí. Johne. Sáro, prosím. No. Dobrý večer. Hlavní událostí dnešního večera je příběh o pokračujícím pátrání po sériové vrahovi. Chicagská policie nám poskytla část pásku, kterým zaslal onen sériový vrah. Zdá se, že jsem tě podcenil. Někdy jsem příliš chytrý na úkor vlastního dobra. To už se nestane. Prosíme každého, kdo by poznal jeho hlas, ať se neprodleně spojí s oddělením vražd chicagské policie. Další zprávy večera. Činitelé města Chicago zveřejnili statistiku trestných činů. Dobře, budem v tom pokračovat. Ne, to nejde. Co je? Volala ti nějaká žena z hotelu Beaumont, prý poznává hlas na pásce. Budu s sebou chtít ještě několik lidí. Jak chcete. Molci? Jo. Schofielde. Prudame. Řek, vem si, koho chceš. Kde je Dolores Kuncová? A co jí chcete? Hele, tohle hodně smrdí. 4D.
Pohyb. Je tu pěkný puch. Jako na latríně. Paní Kuncová? Jo. Jsem detektiv Rouš. Volala jste? Jo, ovšem, že dneska ve zprávách jsem ho slyšela. Jak jsem ho slyšela, tak jsem si řekla, to je Pressler. Znáte křestní jméno? Křestní. Ne, vždycky jsem mu říkala jen pan Pressler. Vypadá moc fajn. Spousta těch sériových vrahů je takových, co? Určitě to byl on. No jo, tak jsem volala. Paní, kde bydlí? Na konci chodby. 4J. Hej, když to bude on, dostanu něco? Jo, uznání od lidu Chicago. Pane Bresslere, policie, otevřete dveře, prosím. Mohli bychom si s vámi na chvíli promluvit. Mhm. Pane Bresslere, někdo si myslí, že jste nám mohl poslat pásek. Pásek. Pane, přečtu vám několik vět. A chci, abyste je opakoval. Zdá se, že jsem tě asi podcenil. Jsem chytrý na úkor vlastního dobra. Zdá se, že jsem tě asi podcenil. Jsem chytrý na úkor vlastního dobra. To už se znovu nestane. Uznej, že je to podivná ironie ohledně události včerejší noci, ale už mám, co jsem chtěl. Jan by byl lepší, ale Ondřej byl taky apoštol. Chcete i konec? To není on. Cože? Neslyšel jsi ho? Nahrál ten pásek. Ale není to ten, koho hledáme. Je slepý. Pane Bresslere, nahrál jste to. Ano. Proč? Někdo mi zaplatil 50. Kdo? Znáte ho? Byli jsme v parku. Říkal mi, že dělá na nějakém filmu a že hledá zajímavé hlasy. Vím, že je to snůška kecu, ale 50 je 50. Dík. Je chytrý, mluví s námi, aniž by použil hlas. A ten slepec ho neidentifikuje. Začíná mít pocit, že toho chlapa nikdy nechytím. Právě našli číslo 5. Viděl jste to hlášení? Jo. Johne? Jo? Máš drobný za $1? Pojď se mnou. Co hledáme?
Petr Belcourt měl v kapse 5 čtvrťáků. Stejně tak Wiesen. Co ti další? Jan Ordway taky? Jakub Ordway taky. To něco je. 5 obětí, všechny z 5 čtvrťáky v kapse. To jistě není náhoda. Počkej. Aby tohle dokončil, potřebuje 6 těl. 6 těl z 5 čtvrťáky každé. To je dohromady 30. 30 kousků stříbra. Chce být jídáš? Ne. Dává nám vědět, proč to celé dělá. On piká. Johne, koukni na tohle. Co je to? Zpráva o vraždě z Tennessee. Před 2 roky našli v Clarksdale 33letého muže bez hlavy. Oběť je Philip Weir. Philip je jméno apoštola. Jo. Jak jsme k tomu přišli? Z počítače FBI. Až teď? Jak to teď? Pikliko to dal Quantiku před 3 dny. Ale Wingate to už ví 3 týdny. Jsem detektiv Prudhomme a chci vidět agenta Wingatea. Agent Wingate má teď schůzku. Je mi fuk, co dělá, já ho chci vidět a hned. Mohl byste sem přijít? Můžete se posadit. Ne, díky. Nechci se posadit, chci vidět Wingatea. Je tu nějaký problém? Co to sakra? Jo, máme tu problém. Chci vidět agenta Wingatea. Já jsem Wingate. Bože. To nekontrolovali průkaz? Seržant u příjmu ho viděl. Zdál se mu v pořádku. Někomu takhle chytrému by nedělalo potíže sehnat průkaz. Odznak taky ne. Co to číslo do kanceláře, co ti dal? Vzkazová schránka pronajatá přes složenku. A co ten mobil? Napíchlej. Jestli bude otisk, máme ho. Najdeme ho. Jo. No, máme pořád na své straně jednu věc. Neví, že víme. Wingate? Prudhomme. Jak to jde? Dobře. Možná jsme našli věci, které by nás mohly dostat trochu blíž. Jaké věci? No, chci, abyste je prošli, jestli máte čas. Víte, dneska mám fofr. Zabralo by to jen půl hodiny. Víte co, počkám na vás za 2 hodiny v té pizzerii. Skvělé. Vážím si toho. Ale samozřejmě. Máme ho. Jsme připraveni? 10:04. Malci? Slyším. Je tu. Přechází ulici. Mavomodrý oblek. Mám ho. Sebrat! Stát! Dejte ruce nad hlavu, hned! Dejte ruce nad hlavu! Dej ruce na hlavu! Dělej! Klekni si na kolena! Klekni si na kolena, hned! Tak si klekni! Tak dolů! No tak seš asi mě! Máte právo mlčet. Cokoliv teď řeknete, může být použito proti vám u soudu. Máte právo na obhájce. Pokud se ho nemůžete dovolit, tak to bude zlý. Dobře. Nacpěte tu zrůdu do auta. Je to jen otázka času, než nám vaše otisky řeknou, kdo jste.
Jen pokud mám trestní záznam v Illinois, což nemám. Chci vědět, proč jsem tu. Protože jste zavraždil 5 lidí. Vážně? Máte důkaz, který můžete použít na podporu svého tvrzení? Otisky, přímé důkazy, fyzické důkazy, svědky, motiv, cokoliv. Jednu věc, která mě s tím spojuje? Jenom klid, viděl jsem složky. Už to vím. Myslíte si, že jste vážně chytrý, co? Aha. Promluvme si o té vraždě v Clarksdale. Asi nevím, o čem tady mluvíte. Ale jo, víte. Byl jste tam. Co to bylo? Cvičné kolo? Vážně si myslíte, že děláte práci boží? A i kdyby měl Bůh někoho vyzvat, myslíte, že by si vybral patetického červa jako vy? Detektive, mám dojem, že se mě snažíte vyprovokovat. Poslyšte mě. Ne, vy poslyšte. Mluvím s vámi proto, že mám aspoň co dělat, než přijde můj obhájce. A do 48 hodin budu pryč. Vy to víte, já to vím, vy a parťák mě budete sledovat. Pardon, jistě. Váš partner nemůže chodit, protože mu ustřelili nohu. Nečte. A vy na tom nesete ohromný kus viny. Držte hubu! On vám věřil, ale když běžel směrem tam... Běž ven. Hned. Tento rozhovor se mi líbil. Opravdu jo. Je to arrogantní hajzlík, co? Ví, že nic nemáme. A zná zákony. Když nenajdeme nic do 2 dnů, půjde ven. Ahoj. Promiň za ten minulý týden. Nemohl si za to. Ty to víš. To je dobrý. Tak už ho máte. Kdo je to? Nevíme. Dali jsme jeho obličej do všech zpráv. Volají k nám stovky lidí. Dáváme ta jména do počítače a čekáme na otisky. Ale je to on? Je to on. Nemůžeš toho hajzla nechat jít, Johne. Nenechám. Nenechám. Nevinen. Kauce? Ctihodnosti, stát žádá, aby kauce byla zamítnuta. Řeknete proč? Neznáme pravou totožnost obžalovaného. Proto také ani nemůžeme určit jeho nebezpečnost pro společnost. A máme pocit, že riziko jeho útěku je veliké. Skutečnost, že policie nedokáže potvrdit totožnost mého klienta, není důvodem k zamítnutí kauce. Fakt je, že pan Wingate je zadržován už téměř 2 dny na základě zatčení pro jinou věc. Je to tak, pane Galloway? Ano, ctihodnosti. Je totiž hlavní podezřelý, pokud jde o tu nedávnou sérii vražd. Já nevidím obvinění z vražd. Obvinění je, že se vydával za federálního úředníka. Kauce je $20,000. Uděláme si přestávku. Pánové, přistoupili byste ke mně? To nic, nebojte se. Pane Galloway, co si myslíte, že tady děláte? Chci zabránit propuštění vraha. Na to jsou jisté postupy. Jako okresní prokurátor bych vám to neměla říkat. Nenechám soudní síň zneužívat pro vaše osobní problémy, pane. Můj klient složí kauci. Chci požádat o okamžité propuštění. Pořád mi ještě zbývá 6 hodin. A hodlám jich využít. 6 hodin, pane Galloway. Pak buď předložíte obvinění z vraždy, nebo ho pustíte. Dobře. Takže byl malý. Viděl jsem ho. Vy máte jeho fotku? 6 plastických operací. Dobře, děkuji. Kdy jste ho viděl naposled? V 52. Podíváme se na to.
Livingston, Tennessee? Hele, zeptej se té paní, jak daleko je Clarksdale. Jak daleko jste od Clarksdale? 20 mil. Vydržte chvíli. Gerald Dimas, projeďte to. FBI, policie v Tennessee a DMV. Ne, děkuju, dneska si zajdu na oběd někam ven. Právě mi jsem volal šerif z Bellingstonské policie. Nemají záznam o Geraldu Dimasovi. Zkuste to v okolí. Dělám na to. Jdu pro Grega Wingatea. Jo? Přišel pro Wingatea. Co? Zdržte ho! Jak? To nevím, něco si vymyslete! Máme tu problém s nalezením papíru. Soudkyni Searsovou. Prudome, co si myslíte, že děláte? Wingate měl být venku před 1/4 hodinou. Jsme blízko. Máte už něco, co mi pomůže? Ne. Tak ho propusťte. Potřebuju jen víc času. Asi už víme, kdo to je. A jestli ano, tak žil 20 mil od identické vraždy před 2 lety. Nemáme už ani minutu. Volala by soudkyně Searsová a vydala příkaz k jeho propuštění. Moc krát děkuju. Můžete jít. Sledujte ho od chvíle, co vyjde ze dveří. Když půjde na velkou, chci vědět, kolikrát si utře zadek. Podpis. Ano. Díky. Vám taky. S Bohem. Taxi. Míří jižně na Blanche. Míří k nádraží. Jděte. Šerif z Woodsvillu v Tennessee říká, že zatknuli jistého Geralda Dimase před 5 lety za napadení městského pastora. Otisky nám posílá. Tak rychle. Odjíždí? Ne, ještě neskončil. Tamhle. Šéfe, otisky. Teď jsou v laboratoři.
Nepůjde to rychleji. Ano. Je to on, seberte ho. Dimasi! Tady policie! Vstaňte a pomalu otevřete dveře! Udělejte to! Sakra! Kluci, utek! Co? Herkat! Všichni dovnitř! Chci to místo okamžitě obklíčit! Uzavřete to! Uzavřete to! Prosím, nikdo nesmí odejít. Prosím, nejde to. Před 5 lety Gerald Dimas napadl pastora ve Woodsville. Ten pastor proti němu odmítl vznést obvinění, takže ho pustili. Ale stejně zatkli ho. Proč nejsou otisky v počítači? Woodsville je malé oddělení. Na tenesijskou databázi se napojili před 3 lety. I pak ukládali do kartotéky jen čerstvá zatčení. 100 miliony v počítačích a my ho pak identifikujeme jen proto, že nějaká dáma v Billingsnu se dívá na televizi. Zvláštní. Za 2,5 roku. Dimas zabije Víra. Proč přestal? Protože 2 týdny po té vraždě ho sebrali v Tulze. Brouzdal po ulicích a mluvil k ptákům. Pak 2 roky strávil ve státním psychiatrickém ústavu. Propustili ho teprve před 3 měsíci. Proč jen nezůstal v Tulze? Roberte? Roberte!
Reálný novináři, prosím, ano? Schofielde, počkej. Ahoj. Tomáš Heckert, 33. Tohle je jeho přítel, dělá v lékařském středisku. Našel ho dneska ráno, když se vrátil. Jak dlouho je mrtvý? Pár hodin. Vzal si trup. Zanechal nohy, paže a hlavu. Je tohle konec? To doufám. Tohle se nemuselo stát. Stačilo zadržet Dimase jen o trochu déle. Nesvalujte to na mě. Ještě by žil, kdyby ho vaši lidi nestratili. Jo, správně. Sakra. Viděl jsi tohle? Vydávají seriál o těch místech zločinu. Ježiši, čeho to jsou schopni? To je jinak. Co říkáš? Tohle. Když jsme přece to místo činu uzavřeli, všechna okna byla zavřená. Koukni na to horní okno. Je otevřené. Kde je nejlepší úkryt? Tam, kde už jsme byli. Běžte nahoru! Běžte, pohyb! Běžte! Tady! Svatá Matko Boží. Prudome! Radši sem pojďte. Prudome, pojď se sem podívat. Selek! Sláva Bohu! Hříšníci jdou vpřed! Brzy ruka souzení bude nad tebou! Ten hajzl. Dobře, necháme tady tým, kdyby se vrátil. Vrátí se. Ale někdo další bude jistě mrtvý. Podívejte se.
Má roztahovač žeber. Tohle mi neříkejte. Ano. Teď jde po srdci. Zítra jsou Velikonoce. Musíme prohledat porodnice. Hledáme teď totiž ženu, která porodí po půlnoci svého syna. Víte, kolik nemocnic? Musí se jmenovat Marie. Ano, dobře, děkuji vám za... Jo? Marie u svatého Pavla je teď na sále. Holka nebo kluk? Nevím, matka nechtěla vědět výsledky ultrazvuku. Vem si to ty a Schofield. Díky. Mám to. Co? V Oakport Memorial Marie Dominguezová právě porodila chlapce. Jdeme. Stůj! Dělej! Jsi v pořádku? Sakra! Jo, běž, běž! Posily! Běž, běž, běž! Dej mi to dítě! Ne! Ne! Je to poněkud zajímavé dilema, že ano? Tak to zahoď! Polož to! Dobře. Umím si představit, že tohle je pro tebe bolestná situace, když jsi ztratil dítě. Je po všem. Byli jsme v Belkůrově domě a odnesli tělo. Svatokrádež! Svatokrádež! Teď nejsi nic! Nic než další šílenec! Ode dneška, Sadok, si nikdo ani nevzpomene na tvoje jméno! Když pustím to dítě, každý si vzpomene! Ne! On je má poslední oběť! Ne! Je čas zemřít. Ty hajzle! A je to, pane Prudome. Děkuju. Jak je ti? Johne, ti rodiče by vám tu chtěli poděkovat.
Děkuji vám za život mého syna. Jsem rád, že přežil. Prosím, vemte si to. Díky. Díky. Volal mi doktor. Budete mimo službu 3 měsíce. To je jedno. Potřebuju čas. Musím si vyřešit věci ve svém životě. Miluju tě. Já tebe taky. Ahoj. Ahoj. Pojď dál. Jdeš právě včas. Vypadáš moc dobře. A ne, to ne. Jsem strašný. Poznal jsem kluka, co s tím běžel i maraton. Chceš se vrátit do práce? Já se vrátím. Nechápej to špatně, já se vrátím. Vrátím se a nebudu sedět za žádným tím stolem. Lidi s tímhle i lyžujou, víš to? Já, počkej, pomůžu ti. To je dobrý, Johne. Poslouchej. Vážně. Jestli to bude fungovat, musíš mi dát šanci, dobře? Musíš mi dát šanci vrátit se a já budu jako všichni. Musíš mi dát šanci. Dobře. Hele, možná mě vůbec nedoběhneš. Já tě udělám. Jak chceš, parťáku. V českém znění Jiří Štěpnička, Zlata Adamovská, Jiří Plachý, Václav Knop, Jiří Prágr, Marcel Vašinka, Miroslav Sajc, Daniel Dítě, Regina Řandová, Pavel Šrom, Martin Kolár, Bohdan Tůma, Lenka Loubalová, Jiří Valšuba, Bedřich Šetena, Ladislav Novák, Miloslav Študent, Jiří Bakalář a další. Překlad Blanka Vojířová, dialogy Alena Navrátilová, střih Otakar Pojkrt, zvuk Petr Mandák, vedoucí výroby Leoš Lanči, produkce Stanislav Všolek, režie Antonín Navrátil. Českou verzi vyrobilo AV Studio Praha 1999.